rozhodčími tohoto zápasu jsou pan Budeo Spirit, pan Khan Duexi, pan Kačar Kučera Miroslav, Karpet Martin a Tejbladecký Moc Dušan. Dámy a pánové, máte obsazení dnešního prvního semifinále cyklu. Proběhne úvodní los a může vše odstartovat. Thank you.
chvíli je úspěšný Marek Lídna. Na jeho kontě je čtyřka. Jeho peně dnes kole 4-6. Thank you.
semifinálnu singlu a reprezentanti Slovenska a Rumunska. Jmenovitě Marek Hulín a Andrej Habigan. Thank you.
si zní zakončení slovenského reprezentanta a pětibodový odstup Marek Hulín vede 8-3. Slovensko vítězí v druhém setu, poměr 11-4, celkově 2-0.